Představujeme vám pásovou pilu Pilous ARG 230+. Robustní litinové provedení, velký svirák s masivní dosedací plochou, oboustranně natáčecí na úhly, velké litinové rameno, které velmi dobře pohlcuje vibrace při řezání. Pila je také vybavena chlazením a nyní vám ji předvedeme v řezu. Pila se po doříznutí sama vypne a na této pile bylo provedeno seřízení vodících kostek a výměna hnacího i hnaného kola.